Nevadí, nevadí. A ty nejvíc tu mouku mezi. To se musí pořádně pokřtít ty šaty. Ty seš tam. Už tam to trvá. Vážení snoubenci, milí hosté, přítomní snoubenci pan Jan Bryš a slečna Petra Konná chtějí dnes uzavřít jako představitelka státní moci. Přijala jejich souhlas, vámi potvrdila vaše rozhodnutí stát se manželi. Zda dobrovolně vstupujete do svazku manželského se zde přítomnou slečnou Petrou Pokornou. Ano. Nyní se táži vás, slečno Petro Pokorná, zda si dobrovolně vedete za manžela zde přítomného pana Jana Bryše. Ano. Prohlašuji tímto vaše manželství za uzavřené. Budeme tancovať, až do samého rána, kým nám hudba bude hrať, ty budeš moja dáma. A my budeme tancovať, až do samého rána, kým nám hudba bude hrať, veď noc je ešte mladá. Zatancuj si so mnou, dievča plavo vlase, jedna pieseň skončí a druhá začne zase. My moc krát děkujeme, že jste dorazili. Tancuj blízko pri mne, dušou celým telom. Dnešní novomanželské taneční slovo.
prstů. No, ti nezabijeme ještě. Jsi prostě jistota. Teď za obě dvě ruce a obejmout a pusu. Set the-